Hele, tak ona, ta chalupa asi bude tady takhle přibližně. Nebo tady takhle prostě to ukazují ty papíry. Jo. Hele, jsme tady. Hej, jde za námi i Tom? Tome! Co? Počkejte na mě! No a to jsem si taky všimnul, tady nejseš. Tak hele, tak já si nastavu kameru, hele. Chceš vyfotit tady z toho okno? Můžeš klidně to vyfoť. Mimochodem, nevím, ale no, předchozí... Tome, tak mi řekni, jo, Lámez tam čumí do okna, nevím proč. Ale tady já, je prostě... Já nečumím do okna. Lampa. Tak já jí no zasvítím. Tak asi tady předchozí majitel si to tady pronajal nechal rozsvícenou, ne? Prosím tě, posiroutko, tak já to tady nějak odfotím. Lámez si uhni! Nech mě být, prosím tě, já se to nechci vychutnat a ty hnedka zase protivné, jak vždycky. Víš dovnitř. Ježiš, je to divný, že to není zamčit. Tak to můžeš si to vyfotit. Okej, tak tady, tak. Počkej, zapozuj mi tady takhle u těch vrátek. Tak, jo, mám tě. No, tak to je dobrý, konečně. No, tady jsi vypadá celkem divně. Jako, Tome, pak mu to řekneme Lamesovi vevnitř, ale jako nevíš, co to je, tohleto? Nevím, vypadá to jako spálená kostra. Jenomže to asi bude třeba jenom z toho Halloweenu. Jak tady byl? Jseš si jistý? Hele, takhle. Voda je sice zima, no... Sněžilo tady, no tak ale... Jako, je to... Jsem by přece napadl sníh? Přece, respektive... Reálně, by sem začal padat sníh, tak jak to, že tady není ten sníh? To tady musí být nějaký trubky nebo něco. Mimochodem, víte co? Půjdeme dovnitř už. Tak jo. Vím, že Lames je tady nějaký zakoukaný zase, jako vždycky. Ale nechni si to vychutnat. Nech mě si to vychutnat, Tomáši. Tak. Ale podívej, Lame si, podívej, co to je. Podívej, co to je. Tak to odklič. Obyčejná nějaká věc. A, tady je, hezky. Hele, chcete zapálit krb? Někdo? No tak to určitě, to zapal. A tak. Koukám, že jeho, on zaujímal svoje oblíbenou pozici gauč. Přestaň, hledám ten ovladač. Pane bože, já jsem vás fakt picnu už. No co, hele, nech nás na pokoji, tak my se nemáme moc vás, to neprosí nás za oba. No tak, chtěl jsem, aby nás tady bylo víc. Teda, mimochodem, ale máme tady postel. 4 postele, je 16 hodin, takže, jako, mimochodem, nevím, ale, jak bych to vám to řekl, venku je pěkně, takže, asi můžeme, víc, já tady zavřu radši dveře, takže asi se můžeme jít podívat ven. Tak jo. Já udělám mezi tím večeři, jasný to má. OK, tak my zatím tady můžeme jít. A proč jsi nechali rozsvíceno, sakra to. Co? Já jsem sakra zhasínal. Jít elektřinou. Já jsem sakra zhasínal. Ještě moc vtipný, Vojmo, vtipný, tak kam chceš jít? Půjdem obejít tu chalupu. Nic zajímavého, obyčí. Oh, koukám. Hezký, hezká studna. A jo, vypadá to, že to je asi tady na přínos vody. No tak já se, Huka, se půjdu udělat něco dobrého k pití. Hele, podívej. Liány, tak to mě bude bavit, protože jsi tam míst. No tak opatrně hlavně, jo, takže... Jako, žádný srandičky. Mimochodem všiml jsem si, že tady máme dordík a pizzu. Tak ty je sebou ještě jako z letoška, no. No tak to, já to jíst nebudu. Necháme to ochutnat, Tomáši, uvidíme. No, tak ten se maximálně tak poblije. Hele, Vojmo? A já už to mám plný zuby, hele. Co to sakra? Ať jenom dám facku za chvíli, ať dám facku. Vypni to a jdeme dovnitř. Tak snad jsi viděl, že jsem tady byl celou dobu a Tomáš byl taky vevnitř. Tak se to možná... Tomáši, ty jsi rozsvítil venku okno? Ta okno, lampu? Cože, ne. Já tady celou dobu pracoval na obědě. No nic, mám pro vás teda chleba se šunkou, chcete?
No tak určitě. A... Tak tady je tvůj. A ty je. Nic nedostáš, ale si pro tebe nic nemám. Mimochodem... No tak já si udělám něco. No tak to by mě zase zajímalo, no. Takže, jako jo, začíná se stmívat už pomalu, takže... No já mám svoji Coca-Colu, protože tady pan někdo mi byl línej udělat večeři. Hele, tak si udělej sám, jo, já nebudu tvoje služka pořád. Tvoj, pane bože, nehádejte se tady, nebo vás tady všichni vypleskám. Buďte všichni na sebe normálně milí, sakra. To je s váma pořád úplně to stejný, hele. Tak prostě já jsem zval oba dva, hele. Tak já hele, prostě... Hele, mleč, buď rád, že tě jsem vůbec pozval, já jsem jeho oblíbenec. No, tak no, víte co, nebudeme se tady hádat, kdo je tady nejoblíbenější. Já jdu zatím vybalit a jdu si sníst ty věci sem. Vy si tady zatím dělejte, co chcete. Vidíš, říkal jsem ti, že jsem to já. Ale určitě jsme oba na stejno. No to určitě, jdu radši si taky vybalit věci. Pane bože, buďte už ticha! Co? Nic radši, já si tady jdu sednout na ty schody. Užij si schody, já jdu mezi tím ven. Ach jo. Tak, pane bože. No mimochodem, já to už vyhodit, už jsem to snědl. Pane bože, co to je sakra, tohle? A ty jdeš taky ven? No... Jak se to vezme? No, asi jo, hele. Mimochodem, pojď si sednout sem klidně. Jo, no tak co, jak jde mezi tím YouTube? Je to výborný tohle, ale já jsem si to vysloveně... Už začíná plnou elektřina. To, vidíš to taky? Já zasnu. Taky jsem to zapnul, já taky jsem to zapnul. Já si to vysloveně užívám. Já jako nemůžu... Je, pro koho to je? Pro tebe, protože já jsem si vzal dvě a jednou jsem vychlastal. A, děkuju. Tak. Mimochodem, víš co, přečti si tady ty papíry. Je tam něco napsaný o mně. Protože jsem si to prostě vyzískal, abys to přečetl, abys konečně věděl, kdo já jsem, hele. Tak jo, já tam. Jo. A čau, nazdar. Kdo jsi přišel. Hele, vadilo by ti, když jsem se pozval jednoho mého kámoše, jmenuje se George? Vůbec by to nevadilo. Hele, jsme tady na prázdninách, je Silvestr, tak proč to nevyužít, jo? Okej, čím víc, tím líp, jo. A už jsi mu zavolal? Hele, nezvedal mi to, tak jsem mu prostě napsal. Aha, takže ty už jsi věděl, že řeknu ano. Okej. Lame, sedíte. Hej, Vojmo, máš tady nějakýho hosta? To jsi... Čau, ty jsi Vojma? Jo, jak se jmenuješ ty? George. Tak dobrý, tak Tome, už jsi přišel. Co? Jo, nazdar! Čau, konečně, tak jak bylo? Ale jako zatím nudné byl, tady jenom ten Lame, ten venku, tady je to totální debil, tak chápeš, tak jako ještě někdo s kým se dá bavit, tak pojď, sedneme si sem na gauč. Počkej, můžu si přisednout k vám? Jasný, můžeš. OK, tak já tady rozsvítím světlo a sednu si rád k vám. Dobře. No a mimochodem, tak nemyslíte, že by tady mohla být nějaká kazeta? No tak to já nevím, ty chytrolíne. Jako, proč byste to tady chtěli prohledávat? Jsme v moderní době, tak asi už nebudou kazety, ale budou přece nějaký buď USB flešky, nebo prostě to může být i v té televizi. Tak no, možná je moderní doba, jenomže tady jsou starý barák, takže co ty víš? Prohledám to. Počkat, nechcete jít náhodou pro toho Lamesa? Tak já tam dojdu. Počkej, tak já jdu s tebou. Tak, okej. Okay. Kdo je bylo otevřeno? Nevím. Lamesi. Lamesi? Lamesi. Pojď obejít barák. Kam zmizel? To nevím. To bude nějaký nesmysl tohle. Ta, ještě není ani pořádný večer, není ani tma. Nevím, kde je. Tak počkej. To je trochu divný, ne? No, já fakt nevím. Už se docela stmělo. Hele, já tady rozsvítím. Jako celkem jsem vystrašený. Hej, vy dva, vy dvě lavy tam. Hele, čego? Kde jsi sakra byl? No se nemůžete ani vychcát? No to je pravda vlastně, tam není ani záchod. Víš co, tak, no, tak jdi dovnitř, já si tady totiž popovídám s Georgem. No a ty,
Hele, George, ty bydlíš tady ve Vojmově? No. Ne, já jsem odinuč. To zhaslo, nebo to, nebo jsi to zhasnul ty? Já myslím, že já. Hele, já tady je takový starý barák za tady s tím lesem, tak za tím starým barákem je pak ještě jedno město, no tak potom tě já pocházím. Aha, tak to je skvělý. Ten no. Starý barák, vedle kterého jsem jel, tak on je prej prokletý, jenomže tak chápeš nějaký řečičky zase z YouTube. To budou určitě nějaký ty drby. No. No, ale protože tady se chata se tady, protože nedávno něco stalo, nějaká věc. Hele, podívej se, George, jak ten lames tak divně kouká. Nech ho bej, prosím tě, tak on je třeba smutný, že na něj pořád to máš hnusný, tak jako taky. No. Hele, taky jako říkej, že to by se líbilo, kdyby se tady v tobě na to všichni kdy kašlali a nemluvil by s tebou. Pak se nediv, on podle mě nešel na záhu, on chtěl třeba jít domů. A to je možný. Tak já se ho na tak to, chápeš. Víš co, já se ho na to půjdu zeptat, tak zatím tady počkej. Mhm. Láme si. Co tady děláš? Já jsem si lék. Co? Půjdu na kaktus. Jo, jsem rád, že tady neděláš něco jiného. No mimochodem, prosím tě, fakt si... Ty máš ty papíry. A děkuju. Fakt si nechtěl jít pryč? Fakt si byl na tom záchodě? Jo. OK. Tak jo, tak počkej. Tak jo. A už je vidět měsíc. No, George, už jsem tady zase. Čau. No, tak co ti na to řekl? No, řekl mi na to, že normálně fakt se šel vyčůrat, protože je pravda, nevím proč v té chatě není záchod. A tak to mohlo jít, to nemusí jít přímo do hlubokého lesa, ale to mohlo jít tam za chatu. A mohlo to říct, ne? To tak jako přišlo logicky. To je vlastně pravda. Nevím, co se tam stalo. Čau, ty líný prase, kde se flákáš? Ach jo, tak to jste zase vy, no tak. Láme si, zbuď se. Nebo co děláš? Co já jenom odpočívám, co? Mimochodem, OK, tak. Hele, ohýnek svítí, takže vlastně v pohodě. Víš co, láme si? Musíme, takhle, já budu tady uprostřed, protože já jsem to realizoval, tady ten... Jo, to, tak... já jdu ven. OK, tak teda... Jdi. Čau. Kam jsi šel? Tyjo, tady je tma jak v háji. No tak samozřejmě, tak radši já se rozsvěť. Mimochodem, kde je Lames? Šel ven, teď to říkal. Nežeš ho, tak. Já mám krátkodobá paměť, znáš to. Hele, tak nejprve prostě kašli, no, prostě jako neřeš. OK, víš co, já tady zhasnu světlo, až to má prostě takovou tu atmosféru. A necháme svítit jenom tady to světlo. Jo. Co když to bude horor? To já se poseru. To já ne, to si myslím, že ne. Tak jo, tak ukaž. Ta chlupa hoří. Pane bože, co to je? Asi vypadla elektřina, tak počkej, tak Vojmo, běž to nahodíte. Teď se o tom bavíme, v tom nejhorším okamžiku to musí prostě vypadnout proud, hele. Hele, ono to svítí, ono jenom zhaslo světlo. Okej, tak pojď, jdeme se prostě projít. Začalo sněžit, Sadu. Začalo sněžit, to jsem zrovna nechtěl. Mimochodem, Lames se ztratil. Lamesi? Ježiš. Pane bože! Co je? Co vám je? Pane bože! Lamesi! Pane bože! To ne, nekecej! To ne! Pane, on je tady obvěšenej! Fuj! Počkej, odepni ho! To ne, víte co? Uděláme to za chvíli. Okamžitě se vrátíme do té chaty. Okamžitě, dělejte, pojďte. Já jsem tady jenom, já Rita, pojďme, počkejte, co se tady stalo? Počkejte, Lamesi, počkej, já ho musím sundat. Já nejsem přece Lamesi, já jsem Tomáš, a to je jedno. Dýcháš? Halo? Ne. Lamesi. Pane bože. Lamesi. Ne. Musíme ho dát do jezera. George, ne, to ne. Odvezeme ho do naší chaty. Víš co, uděláš to ty?
převezeme z života na síchaci, tam ho necháme ležet. A já, protože jsem doktor, tak ho tam necháme. A je mrtvý, to nevidíš. Prosím tě. Zabalíme ho to sklaž, ať je to, jo, tělo to, pořbíme ho někde to, takže uděláš to? Já to teda dělat nebudu, já nebudu pozbírat mrtvolu. Já se tě na to nebudu ptát, prostě ho odneseš do našeho, do té chaty a pak ho převezeme a zavoláme pořevní službu, že prostě zemřel. A jako co jim řekneš, že jsme našeho oběšenýho, našeho kamaráda v lese, budou obvinovat nás, že jsme ho zabili? To je jedno, musíme jim to snad nám uvěřit, že jsme ho nezabili my. Jo, jako to chceš jít do vězení, já ho prostě hodím do řeky. Hele, ne, tak to v žádném případě, to nepřipadá v úvahu. To prostě neuděláš tohle. Já ho nebudu nosit půl hodiny, odnesu ty. Tak já ho odnesu, tak pojď. To je škoda, že jsi mrtvej, tak pojď. Tak jo, tak opatrně. Protože tohle, nejde, Georgie, nemůžeš zabít našeho kamaráda. Ty ho ani neznáš, ale já tebe taky poznám. Ty je mrtvej, ty je mrtvej. To absolutně nevadí. Já ho tam dostrkám. Hej, Georgie, já chápu, že ho neznáš, jenomže musíš prostě respektovat, že je to jeho kámoš. Je to prostě můj nejlepší kamarád a to prostě, tak pojď, tak dobrý, ještě, pokračuj, tak dělej, šup. Ale jako je pravda toho, že chceš takhle tahat, prostě ho pohřbíme, nic jako vážného. No jo, jako, nebudeme přece tady. Já nebudu pohřbívat svého vlastního nejlepšího kamaráda. Prostě ho odnesu ho do té chaty. Ty jsi fakt magor. Co chceš jako dělat, až ho tam odneseš? Budeš ho tady mít rozetřenýho po půlce baráku? Ne. Smíř se s tím. Prostě nebudu se s tím smířit. Nejde se s tím smířit. Můžeš mi říct, kdyby si našel svého kamaráda, co by si s ním udělal? Hodil by si ho do řeky a ani bys ho nepořbil, ani bys si s ním nerozloučil, i když je mrtvej. Asi by se mi zavolal záchranku, aby ho zachránila. No, tak to určitě. Takže... Tak, šup, tak. Hele, já ho tady pomaličku, počkejte, ukažte, tak já ho tady pomalu položím na zem, tak, dobrý, a pojďte sem, všichni sem pojďte, okamžitě. Na Jana už jdu, pojď Georgie. Sem, Georgie, já se nechci, ježiši. Prosím tě, neříkej ježiši, buď rád, že jsem ho neodnesl chodáka do pokoje. Mimochodem, všimu. No, tak bych spal na gauči. No, tak to by se asi trošku to. Mimochodem, je tady horní patro a lehce otevřít. Kdo tam půjde první? Vidíš, jak rychle zapomíná, vidíš? Rychle ztráta paměti. Toho, koho můžeme odníst a hodit do řeky. Teď to je... Ne, na to zapomeň! Pojďte. Hele, ještě toho tady chceš mít celý den jako na zemi. Aspoň zavolí té nemocnici. Ježiši! Co tam je? Pane bože! Čorči, rychle pojď dolů, co tam je? Kostry! Tak jo, počkat, já jdu resuscitovat. Ho neoživíš, spíš se s tím. To, prosím, probuj. Yes! No, pojď sem. Jseš v pořádku? Jseš jenom trošku přiškrcenej. Co se stalo? No, to nikdo neví. Ale prostě jsme tě našli. Vysvětlíš mi, proč jsi oběsil? Vysvětlíš mi, proč jsi oběsil vůbec? Já jsem se neoběsil. Lame se, já jsem rád, že tady seš. Víte co? Víš co? Půjdeš na obhlídku okolo chaty. Takže... Jo. A proč já? Protože to je proč já? Proč já? Běž. Jdi. Já nejdu. Vypadni. Dělej. Já jdu, prosím tě, bojmo, necho, já jdu. Dobře, tak jdi, Georgie. Tome, seš fakt úplně strašnej. Takže, OK, láme si. Nahoru, prosím vás, nechoďte, protože byste se asi poblili. Takže, on hlasnul krp. No nic, tak OK. Takže... Hele, víš co, já se jdu zbavit, jaký pak já padám do prdele, já tady s tebou nebudu. Ne, Tome, to nedělej. Tome, jo, prosím, čekej tady, něco se ti stane. Ale proč jsi měl stát to, že Lame se tady oběsil? Já jsem se neoběsil, prosím tě. To neznamená, že se něco stane mně, já jsem teď normální člověk, já si nebudu oběšovat tady. No. A už tady tuple nebudu, když se kdy chováte jako... Hele, kluci, tamhle je tamhle nějaký vchod. A jo? Ale je... No a... Hodně. Co tím chceš říct, že je tam vchod? No, asi jo, no. Pojďte se podívat. Ty vago, my, ale musíme se tam jít podívat, kluci. Já tam nejdu.
Musíme tam jít všichni. Já tam jdu, klidně. Mimochodem... Ty si tady klidně, Tome, zůstaň. Pane bože! Co je? To si se dělá srandu. Co se děje? Georgie! Georgie, co ti je? Lame si už těče a měřit, že ses neoběsil. Proč by to dělal a takhle vysoko? Vidíš, že ho tam přece někdo musel dostrčit. Teď jako řekni mi, jak by se takhle vysoko někdo dostal. To ani nejde přece. To není možný tohle. Ty vado, tohle to je asi nejhorší den v našich životech. To není možný to. Já jsem se lek. Hele, to byla nějaká lepka. Cože? Hej, my jsme tady, ještě já jsem mluvila, se už si z toho zmatený. Vojmo, to nejvtipný. Tady byla lepka, tak vy jste ji neviděli? Ne, koukáme na mrtvolu. To je možný, no, že mě to jenom hráblo. No, no. No, hrabe nám všem teďka tady, teď tady visí von. Pane bože, pojď dolů. Prosím, pojď sem. To nejde, on je prostě... Počkej, vysadně. Tak jo, tady, tak pojď. Snažím se ho sundat. Sakra! Co to bylo? Teď on úplně odletěl do vody. No za to může Lame, to udělal on. Co? Ne. Celou dobu. Teď ho sundal, nechte von. Se. Nechte se, prosím vás. Pane bože. Kde seš? Lame si. Pane bože, to je ledový. Jseš normální, to no to máš za to. To je ledověk kráva. Pane bože, to je ledověk kráva, to je studený. Vždyť je zima, vždyť je tady i led, sněží. Tak pane bože. To máš za to, ale si. Pane bože, se tady lepakovat, já vám takovou vrazím obou, že vám bude špatně. Okamžitě pojďte do té chatky. Prostě, už mu to... Leme si. Moje oko. Dobrý, to bude dobrý. Tomáš je úplně mimo. Já nevím, co mu je zase, ty vaku. Pojď rychle dovnitř. Já jdu na chvíli do pokoje. Tomáši, můžeš se uklidnit, sakra. Jsi úplně jako kdyby jsi utržený ze řetězů. Haló? Já, že jsem jako utržený z toho řetězu, nebo co říkáš? Jo, úplně mě neposloucháš. Úplně mě ignoruješ. A chudák tady náš... No, vlastně ani ne můj kamarád, ale... Jo, já jsem rád, že jsme Lame se nehodili do řeky. Protože kdyby jsme to udělali, tak by jsme ho nikdy nemuseli probrat. Takže... No a aspoň by to bylo lepší. Nemusel by pak umřít George. Ale George, teď nikdo to přece neví. A jako kdo si myslíš jediný, kdo by měl motiv? Lame si, pojď sem. Půjdeme teďka... Držím si to oko. Sakra, ona je půlnoc. Ona už je půlnoc? Jo, je půlnoc. Ty se tady, prosím tě, nevím, co tady mimochodem děláš, ale mimochodem... Držím si to oko, bolí to dost. Dávám pryč sníh. Je tady totiž extrémně moc sněhu. Hele, měli bychom zůstat teďka vevnitř chvíli, než přestane aspoň mrholit. Kvůli tomu, že když takhle půjdeme ven, tak tam můžeme jim umrznout, pokud se něco stane s chatou. Když vezmeme v potaz to, že se tady dějou ty nadpřirozený jevy, což asi tady není možné, a kdybychom to vzali v potaz. Takže, jako... Pane bože, podívej, jak se mu to vyrysovalo, ty vago. No tak to je hustý. No, to je mega hustý. Pojďte ven. Hele, přestalo. Jasně, i nikam ví. Jo, no, a mrtvola pořád v jezírku asi. Já ti ještě do toho jezera hodím jednou, Lame si. No, to... Já jsem to nebyl. Hele, vyber si, buď teďka hodíme Lame se do řeky, nebo půjdeme nebo já půjdu pryč. Tak to radši běž pryč, ale první se všichni tři podíváme do toho, kam jsme se chtěli podívat před chvílí, ale nedostali. Chtěli, jedinej, kdo tam chtěl seš ty, já ale půjdu s Vojmou. Nevím, jak ty, jestli seš právě kámoš, jenom žádu s Vojmou. Víš co? Já s ním nejdu. Čekej tady. Pane bože, to je debil tohle, to je debil fakt tohle. Jo, to oko bolí. No je tady vkot, ono to fakt nevypadá. Hele. Jo? Co tady je? Já nic nevidím, nemáš nějakou pochodeň? Nemám.
Jsem úplně na dně. Ale je tady napsáno Emily. Emily, no tak... Hej kluci, počkejte na mě, já tam jdu s vámi nakonec. No, tak to jsem rád teda. Pche. Emily, to je fakt divný. Jak Emily, jako... Říkej mi, že Emily je jako... Emily je dívčí jméno, ale jako proč je tady napsaný Emily? No a proč je to zakopaný vevnitř nějaký skály? Oh, pane bože, kluci! Pane bože, pryč, okamžitě, ne. Viděli jste to? Co to sakra mělo být tohle? Co jste viděli? Tady byla lebka, Tome, viděl jsi to taky? Jo, viděl, já jsem to viděl jako první, to mi neukradneš. Okamžitě odsud odjíždíme, musíme si zbalit všechny věci, zhasnout, všechno musíme zhasnout a okamžitě odsud odcházíme, co nejrychleji. A jako kam chceš jít, jako? No kam bychom chtěli jít, okamžitě odsud vypadneme, zbalte si saky paky. No ale a jako jaký saky paky, jako, nechci říkat jenom, že saky paky si zbalíme jako tak rychle, že za chvíli, jestli ta příšera existuje, tak za chvíli se tady stanou karbanátky, jestli si zbalíme, budeme balit věci, prostě vypadneme rovnou. No, tak to je ještě lepší nápad. Tak jo, odcházíme. Co to má sakra znamenat? Jdeš po nás delames. To si začneš myslet, až tě zmlátím. Pane bože, nechte se. Musíme odsud co nejrychle vypadnout. Chata je ze dřeva. Zbývá nám jediný. A co jako? No co? Co nám chvíle? Musíme jí prorazit. To, je to ze dřeva. No a jako, to ti přijde chytrý? To jako chceš platit? Je mi to úplně jedno. Hlavně se odsud musíme dostat živý, takže jdeme. Pane bože. Pojmo. Kámo, jestli to okamžitě nezmizí, tak si budu myslet, že to není sen. Au, on je řízl, on mě to řízl do ruky. Dobrá, pane bože, ne. Dobrý, je to jenom škrábnutí. Ne, sakra, musíme vlastně co nejrychleji vypadnout. Lave si, dělej, pojď, rychle. Já tady nenechám Tomáše. Ne, musíme se zachránit sami. Pojď, dělej, teď tě zabije. Pojď, dělej, teď je to na nás. Dělej, pojď, je to na nás. Dělej, utíkáme.